Zdravím vás ze třetího dne Ambroziády. Dnes máme na programu výslech zdravotnice. Máš ty vůbec zdravotní průkaz? Jo? Řešila už si na tomto táboře nějaké zranění? Jo? A máš chlapa? Jo? A lektora sportu. Protože jsem pozvali. A co děláš? Kde pracuješ? Já pracuji v taky firmě malý. Jak se jmenuje? Já nevím, prostě. Hlídám tam, no. Dobře. Tak co sportiáku? Už máš chlapa? Mám, a ne jednoho. Proč jezdíš na Ambroziádu ty, holčičko? Ty chci něco naučit. Jo. A kde pracuješ? Ve škole. Jak ve škole? Tak odpověz. Učím se tam. A co se učíš? Já nevím, matiku, češku. Jak nevím? Máme prázdniny. Bych se divil. A co ty, holčičko? Že máš chlapa? Nezajímej se. Jak nezajímej se? Odpověz. Budu. Jak nebudu? Odpověz! A teď už vyplouváme na loď s kapitánem Alfem. Jak se ti líbil kapitán Alfí na lodi? Jo, byl skvělý, dobře se ho nastral, proč? Jak je možný, že jsi nedojedla rybu? Tak jsem nedojedla rybu, co je to trestné? Jak je to možný, prostě jí budeš dojít? Prostě už jsem nemohla! Vyrostla štíhá jedlička, tam mezi modříny. Zelená byla celička od jara do zimy. Zelená byla celička od jara do zimy.